Jmenuji se Jan a tuhle práci jsem vzal, protože jiná nebyla. Noční hlídač v nemocnici Pomezí, což byl jen honosný název pro chátrající, z větší části opuštěnou budovu na okraji Prahy. Byla to obří, ponurá stavba s prázdnými okny, hledícími do tmy jako slepé oči. Většina pater byla už roky uzavřená a jen přízemí a první patro občas sloužily jako provizorní archiv nebo skladiště nepotřebného nábytku. Má kancelář byla malá, stísněná místnost s jedním oknem a monitorem bezpečnostních kamer, které stejně pokrývaly jen pár chodeb. První noci byly tiché, až na občasné skřípání staré budovy a nárazy větru, které se proháněly prasklými okny. Ticho ale bylo těžké, tíživé, jako by s sebou neslo dávné vzpomínky na a ztrátu, co se tady kdysi odehrávaly. Předák, takový ten typický bručoun, mi při prvním nástupu s vážnou tváří ukázal schodiště vedoucí do vyšších pater. Tam nahoře, jene, se nechodí, řekl s důrazem, ukazujíc na zrezivělou mříž a oprýskanou cedulku, vstup zakázán. To třetí patro je už léta zazděné, prý kvůli statice. Prostě tam nahoru nikdy nelez, ať se děje, co se děje. Je to jen stará ruina plná prachu. Jedné vlhké, mlhavé noci, asi týden po mém nástupu, jsem poprvé uslyšel něco neobvyklého. Byl jsem ponořený do starých novin, když se z horních pater ozvalo slabé, rytmické šoupání. Zpočátku jsem to přičítal větru, který si hrál s uvolněnými plechy na střeše, nebo možná myším, které se proháněly ve zdech. Jenže ten zvuk měl zvláštní, těžkopádnou pravidelnost, která mi nedávala spát. Další noc se zvuky opakovaly, tentokrát o něco zřetelněji. Už to nebylo jen šoupání, ale spíše takové tlumené, nepravidelné šup-šup táhnutí, jako by někdo vlekl těžký předmět po zemi. Zvedl jsem hlavu od monitoru a napjatě poslouchal. Celá budova mlčela, jen ten zvláštní zvuk se líně a s námahou šířil z uzavřeného patra přímo nad mou hlavou. Snažil jsem se logicky vysvětlit si to, ale pocity úzkosti rostly. Začal jsem si všímat, že zvuky se objevují vždy kolem 3 ráno, přesně uprostřed mé směny. Byly čím dál zřetelnější a zdálo se, že se pohybují po onom zakázaném patře. Jednou se mi dokonce zdálo, že jsem slyšel slabé zasténání, které se rychle rozplynulo v tichu. Popadl mě mrazivý pocit, že tam nahoře nejsem sám, ačkoliv jsem věděl, že nemůžu být. Předák to přece jasně řekl. Pokusil jsem se na monitoru bezpečnostních kamer zkontrolovat horní patra, ale ty pokrývaly jen ty aktivní části, kam jsem měl přístup. Nahoře prostě žádné kamery nebyly. Prošel jsem si i přízemí a první patro, abych se ujistil, že se dovnitř nikdo nedostal. Všechny dveře byly zamčené, okna neporušená. Přesto se ten zvuk, to tiché, vlečné šoupání ozývalo každou noc, stále dotěrněji, až mi z něj naskakovala husí kůže. Zvuky se změnily. Už to nebylo jen šoupání, ale zřetelné těžké kroky. Byly nepravidelné, jako by ten, kdo je vydával, měl nějaký problém s chůzí, jednu nohu jakoby vlékl, zatímco druhou normálně kladl. Tam šup táhnutí, tam šup táhnutí. Ten rytmus se mi vril do paměti a začal mi znít i ve snech. Cítil jsem, jak mi z toho všeho začínají vstávat vlasy hrůzou na hlavě. Začal jsem si v mezích svých možností zjišťovat něco o historii nemocnice Pomezí. Na internetu toho moc nebylo, jen pár zmínek o jejím založení a pozdějším uzavření. Pak jsem ale v jedné staré místní kronice narazil na kapitolu o nevysvětlitelných zmizeních a zvláštních případech. Byly tam kusé zprávy o pacientech, kteří se prostě vypařili, a o chodbách, kde se prý ozývaly divné zvuky, i když byly prázdné. Zvuky se staly drzejšími. Jedné noci se to šoupání ozvalo přímo nad mou kanceláří, tak blízko, že jsem si připadal, jako by mě od něj dělala jen tenká vrstva stropu. Slyšel jsem, jak se to, cokoliv tam bylo, zastavilo přímo nad mou židlí. Pak následovalo tiché, táhlé zaskřípání, jako by se tam někdo namáhavě posadil. Měl jsem pocit, že ten tvor ví, kde jsem a že mě poslouchá. Panika se mísila s čirou zvědavostí. Už jsem to nemohl vydržet. Věděl jsem, že poruším pravidla, ale musel jsem to zjistit. Ten zvuk, ta nejistota, mě doháněly k šílenství. Popadl jsem starou baterku, která sotva svítila, a s tlukoucím srdcem jsem se vydal ke schodišti vedoucímu do zakázaných pater. Každý krok mi připadal jako poslední,
jako bych šel na popravu. Zrezivělá mříž byla překvapivě snadno otevřena, jen s hlasitým skřípěním, které se rozléhalo prázdnou halou. Schody byly dřevěné, vrzaly pod každým mým krokem, jako by si stěžovali na narušitele. Vzduch byl těžký, studený a plný pachu zatuchliny, prachu a něčeho, co připomínalo staré léky a umírající květiny. Věděl jsem, že se řítím do něčeho, co jsem si nedokázal ani představit. Když jsem dosáhl 3. patra, naskytl se mi pohled na nekonečnou tmavou chodbu. Dveře pokojů byly pootevřené, odhalující prázdné, zaprášené místnosti s lůžky pokrytými plachtami, které vypadaly jako duchové. Všude ležely zapomenuté lékařské nástroje, zrezivělé infuzní stojany a stohy starých dokumentů. Vzduch byl tu tíživější a chladnější, plný zvláštní, neviditelné energie. Každý stín se zdál skrývat něco děsivého. Zastavil jsem se uprostřed chodby.